Zdravím, jmenuji se Petra Lišková a léčím se tady s chronovou chorobou. Chronová choroba mi začala asi už v 12 letech, i když v počátku mi řekli, že se léčím s proktokolitidou a ne s chronovou chorobou. No, byl to docela šok, protože najednou žiju krev ve stolici a hodně jsem zhubla. V 15 letech jsem byla na operaci celého tlustého střeva, kdy kvůli tomu, že bylo tam špatném stavu, mi ho celé vzali. Ano, na celý rok mi dávali stomy, aby se vlastně to střevo zahojilo, nebo ta část. A po roce mi zase vlastně vrátili zpátky. Takže když mi založili zpátky stomy, tak já jsem vlastně od té doby měla nějakých 20 let klid. Neměla jsem vlastně o chronovi ani potuchy. Až teprve vlastně se to rozjelo po rozvodu, když to asi bylo zřejmě psychicky. Nejdřív následovaly kortikoidy a potom jsem dostala i bioléčbu. A s chronovou chorobou se žije nahoru dolů. Jednou vám je špatně, jednou jste unavení, ale víceméně musím říct, že se s ní dá dělat cokoliv. A všem pacientům bych chtěla vzkázat, teď se nebojí a určitě myslí pozitivně, že se dá s dobrým přístupem a za mě to je pozitivní myšlení. Je to pohyb, je to zdravá strava a tohle to všechno si myslím si, že pomáhá potom i v tom normálním životě.